tuhle chvíli nejsem schopen říci, kolik dotazů konkrétních, kolik výtek prostě dostanou, a bude taky záležet na nich, jak si to vyhodnotí. To je asi tak totéž, jako kdybyste se mě ptali, jestli by nebylo dobře, aby lékař, který vás léčí, nezůstal v anonymitě, protože pak ti pacienti, když je známe jeho jméno a kontakt na něho, tak ho mohou zavalit svými stížnostmi a on místo toho, aby léčil pacienty, bude vyřizovat stížnosti. Takže to jistě víme, že není úplně logická cesta a že naopak budování té pozice osobní zodpovědnosti těch lidí, kteří za to skutečně zodpovídají, je povinnost. Konečně já taky nejsem žádná utajená osoba a ti lidé se dnes obrací na mě. Já vím, že možná řeknete, že by bylo, že vlastně to není o nic žádná ztráta, že hejtman stejně nic nedělá, tak aspoň může sedět u počítače a odpovídat na dotazy, stížnosti všech občanů z celého kraje na 8000 kilometrů silnic. Čili když už to vemu s tímhle způsobem, tak když to v úvozovkách může zvládnout hejtman, který za to osobně nezodpovídá, byť za to nesu politickou zodpovědnost, tak samozřejmě by měli umět odpovídat těch 40 sesmistrů, kteří za to nesou přímou svoji pracovní i osobní zodpovědnost. Konečně jsou to jejich silnice, za které zodpovídají.